Je nám velkou ctí uvítat v oficiálním vysílání CSIO Prague Cupu v Chuchle Aréně Praha a na internetové televizi Equity TV legendu světového jezdectví pana Paula Schockemöhleho, nejen olympijského medailistu z Montrealu a z Los Angeles, ale také mnohonásobného mistra Evropy, mistra Německa, trojnásobného vítěze velké ceny v Cáchách, ale dnes už především jedné z nejvlivnějších postav světového parkouru. Herr Schockemöhle, willkommen in Prag. Dankeschön. Wie zufrieden sind Sie mit dem bisherigen Verlauf des Prague Cups? Sehr zufrieden. Es sind hier hervorragende Möglichkeiten. Die Gegebenheiten, Stallung, Boden, Parcoursbauer, Freundlichkeit der Gastgeber, alles ist hervorragend. Ich fühle mich hier richtig wohl. Sie sind ja der Chef der japanischen Equipe, die den dritten Platz im Nations Cup belegt hat. Das ging auch in Ordnung. Ja, das war sehr, sehr gut für uns. Es ist für uns nicht so ganz einfach, auch Startgenehmigungen zu bekommen im Moment, wegen der Corona-Geschichte. Wir waren zum Beispiel in Norwegen eingeladen und auch in anderen Ländern. Und da haben die Regierung gesagt, nur europäische Länder dürfen teilnehmen. Obwohl die in Europa basiert sind, bei mir zu Hause. Aber es ist so, dass es nicht so einfach ist, Erfahrungen zu sammeln, wenn wir nicht zu trainieren können. Ich übersetze kurz. Paul Schockemöhle vyjádřil podobně ostatně jako všichni mezinárodní hosté, kteří se tady střídají ve studiu tady vedle kolbiště, velkou spokojenost s podmínkami, které připravili pořadatelé tady v Chuchle Aréně Praha, jak s povrchem kolbiště, s celkovým zázemím, ale i s atmosférou. Říká, že zejména teď je v koronakrizi, je to velmi důležité, protože ty možnosti se výrazně zúžily. A vzhledem k tomu, že Paul Schockemöhle je tady jako šéf japonské ekipy, která obsadila v Poháru národů v pátek výborné třetí místo, tak si libuje i to, že vůbec mohli Japonci nastoupit na to, že se jim povedlo dosáhnout takovéhoto úspěchu, protože ačkoliv je japonský tým v Evropě, sídlí také v Německu, tak v koronakrizi z administrativních důvodů je poměrně těžké se pro ně zúčastňovat takto velkých akcí. Například bylo zrušeno pozvání do Norska, kde se to omezilo na evropské týmy, takže ta situace teď není vůbec jednoduchá a o to radši je Paul Schockemöhle, že může být tady v Praze. Übrigens, diese neue Anlage, weil für den Reitsport ist sie neu, aber ansonsten ist es eine 120 Jahre lange Tradition hier mit der Rennbahn. Hier direkt neben uns ist die Trabrennbahn. Ihre Familie hat ja auch Bezug zu Trabrennen. Sie selbst haben mit dem Rennsport etwas am Hut? Nein, ich habe meinen Bruder Alvin, der auch Springreiter war und auch Olympiasieger, der hat sich nach seiner Karriere als Springreiter sich dem Trabrennsport gewidmet und war auch relativ erfolgreich, hat dreimal Derby gewonnen und ich aber habe mich nie mit Rennsport beschäftigt, weder mit Vollblütern noch mit Trabrennpferden. Jen jsem se pro zajímavost zeptal, vzhledem k tomu, že se nacházíme v areálu, který jehož tradice je dostihová a rodina Schockemöhlových se také věnovala klusáckému sportu. Bratr Alvin Schockemöhle po kariéře úspěšného parkourového jezdce se dlouhá léta věnoval klusákům, ale Paula Schockemöhle se tohoto netýká, s plnokrevníky nepracuje a opravdu celý život je v parkouru a v jezdeckém sportu. Sie sind in vielen Rollen unterwegs im Reitsport. Sie sind ja Besitzer, Züchter, Manager, Teamchef und so weiter. Welche von den vielen Rollen ist Ihnen so am nahesten aktuell? Aktuell glaube ich schon am meisten der Züchter. Mir macht es aber auch Spaß, Nationen an Sport ranzuführen. Ich habe schon Koreaner trainiert, Saudi-Araber trainiert, Chinesen zur Olympiade gebracht. Und das macht mir schon Spaß, weil man schon auch was entwickeln kann und ich glaube, das ist sehr wichtig, dass der Sport global ist und geworden ist und dass wir eben viele Kontinente am Sport teilnehmen und das sichert uns auch die Olympiade, sonst glaube ich, wären wir irgendwann mit dem Reitsport aus der Olympiade geflogen.
Ptal jsem se na to, která z mnoha rolí, které Paul Schockemöhle zastává ve světovém jezdectví a parkouru, která je mu nejbližší, říkal, že stále je to role chovatele, toho baví úplně nejvíce, ale stejně tak mu dělá velkou radost právě moci šířit jezdecký sport po celém světě, právě třeba jako šéf ekipy, trenér stál v minulých letech v poslední době za týmem Saudské Arábie, Jižní Koreji, také Čínu vedl, je to podle něj hrozně důležité právě v tom, aby se šířil parkour, řekněme, globálně po celé země kouli a rovnoměrně to vidí trošku také jako svoji misi. Von dem, was wir bisher gesprochen haben, glaube ich, es gibt nichts wie eine typische Arbeitswoche von Paul Schockemöhle. Nein, das ist richtig. Ich war neben der Reiterei auch immer Geschäftsmann. Ich habe mich auch mit vielen anderen Dingen beschäftigt. Schon als relativ junger Mann und als ich dann ein bisschen Geld hatte, bin ich auch mit dem Reitsport angefangen. Ich war der Jüngste bei uns in der Familie und wir haben Ältestenrecht. Ich habe also nichts geerbt und hat aber Spaß gemacht, dass man weiterkommt. Vzhledem k tomu, kolik různých jobů v parkouru a v jezdectví Paul Schockemöhle má, tak nic jako jeho typický pracovní týden neexistuje, je to velmi proměnlivé, ale říká, že už od mládí se věnuje také podnikání, to je další velká aktivita. Trošku vtipkoval, říkal, že byl nejmladším synem, takže nic nezdědil, musel se vypracovat jako podnikatel a vlastně tomu umožnilo potom i naplno nastoupit do parkouru a věnovat se tomu, čemu se věnuje dnes. Wie stark hat die Corona-Krise Ihre aktuelle Tätigkeit verändert? Weil das hat sich ja nicht nur in der Terminliste widerspiegelt, aber ich würde sagen auch vielleicht der Handel mit den Pferden ist ein bisschen gedämpft. Ja, sehr. Ich bin Pferdehändler, stehe da auch zu. Züchte 1000 Pferde im Jahr und die müssen auch verkauft werden. Und ein Riesenmarkt ist Amerika und auch Südamerika und diese Länder kommen im Moment praktisch nicht zu uns und Pferde an Video zu verkaufen, das ist schon sehr schwer. Jestliže pracovní život Paula Schockemöhle výrazně ovlivnila koronakrize, už jsme zmiňovali, že třeba s japonským týmem nemůže cestovat všude tam, kde by chtěl, tak se samozřejmě ta krize projevuje i na prodeji koní. Paul Schockemöhle obchoduje s koňmi, každý rok odchová nebo má 1000 koní, kteří musí najít své nové majitele a říká, že to teď opravdu není jednoduché, protože velkým trhem je Amerika, Jižní Amerika a to jde teď momentálně hodně těžko prodávat špičkové koně do těchto regionů a přes video se to sice dá dělat, ale není to úplně ono. Wenn wir noch kurz zu Ihnen persönlich zurückkommen, kann man sagen, dass Deister das beste Pferd war, das Sie geritten haben? Vielleicht nicht das beste Pferd, aber sicherlich das erfolgreichste Pferd. Am Anfang habe ich ein paar sehr, sehr gute Pferde gehabt, unter anderem Askan auch, der nachher Olympiasieger wurde und viele Springen mit Gerd Wildfang gewonnen hat. Nur zu dem Zeitpunkt konnte ich mir das nicht leisten, ein absolutes Top-Pferd zu behalten. Deister habe ich dann behalten und war ein ganz toller Partner. Ptal jsem se na životního koně Paula Schockemöhleho za dobu jeho jezdecké kariéry. Ptal jsem se, zda by to mohl být Deister, se kterým získal dvě olympijské medaile. Říkal, že Deister byl určitě jeho nejúspěšnějším koněm jezdecké kariéry, ale asi ne úplně životním. Měl více kvalitních koní, například Askana, ale s tím závodil ještě v dobách, kdy si nemohl finančně dovolit ponechat si dlouhodobě takto dobrého koně, takže nakonec ty největší úspěchy s ním neslavil. Askan potom vítězil s Gerdem Wildfangem, později zvítězil také na Olympiádě, ale to už bez Paula Schockemöhle. Und nach dem Ende der Reiterkarriere, kann man das überhaupt sagen, eins, zwei oder drei besten Pferde so ihrer späten Tätigkeit? Ja, wie gesagt, ich glaube, ich habe sicherlich 10, 15 top internationale Pferde gehabt. Ich habe 10 Jahre fast die gesamte deutsche Equipe gehabt. Ludger Berbaum hat für mich geritten zur gleichen Zeit wie Frankes Lothar und auch der jetzige Equipe-Chef der Deutschen, Otto Becker, und ich habe auch geritten und wir haben zusammen in Seoul die Goldmedaille gewonnen, eigentlich nur von einem Stall. Und das macht schon einen stolz und Pferde wie Walzer König, Orchidee, Akrobat,
und viele mehr gehören schon zu dem Zeitpunkt zur internationalen Spitze. Vybrat životního koně Paula Schockemöhle po skončení jezdecké kariéry vůbec není jednoduché. On 10 let nepřetržitě prakticky zásoboval německou reprezentaci. Na jeho koních vítězi Ludger Berbaum, Franke Sloták, Otto Becker, který je tady dnes přítomen nebo letos jako šéf německé ekipy. Těch koní byla spousta, velmi je na to hrdý, že se to takto všechno podařilo, ale vybrat jednoho, dva nebo tři je hodně těžké. Sie haben gesprochen, das war mein Lieblingspferd als Kind, als ich immer Aachen geschaut habe. Das war schon ein bemerkenswertes Pferd. Ja, Franke Sloták war natürlich auch ein Top-Reiter. Walzerkönig hatte unwahrscheinliches Springvermögen und ihn unter Kontrolle zu kriegen war eigentlich das Problem und das ist Franke hervorragend gelungen. Würde so ein Walzerkönig heute mithalten? Auf Top-Level? Ja, mit einem Reiter wie Franke Sloták wäre er heute wettbewerbsfähig, ja. Jedním z výborných koní, také to Paul Schockemöhle zmiňoval, byl samozřejmě Walzerkönig, také s Franke Sloutakem člen toho zlatého reprezentačního německého mužstva z olympiády v Soulu. Výborný skokan, který ale byl těžko vládatelný a právě jestli Franke Sloutakovi se podařilo ho zvládnout, ptal jsem se, zda by Walzerkönig třeba dnes stačil na ten mezinárodní top level a Paul Schockemöhle říká, že ano, pokud by měl jezdce jako Franke Sloutak, který by ho dokázal zvládnout. Wir sind am Ende unseres Interviews. Die Szene, die internationale Reiterszene hat sich ja in den letzten Jahren sehr, sehr viel verändert. Wir haben Global Champions und viele andere Projekte. Wie sehen Sie die derzeitige Entwicklung? Ist es so, dass wir jetzt in einer ganz anderen Etappe sind als vor, ich weiß nicht, 10, 15 Jahren? Ja, grundsätzlich hat der Sport sich völlig anders entwickelt. Er ist viel globaler geworden. Es gibt viel mehr Reiter, die sich dem Sport widmen, die auch Erfolg haben und es führen viele Wege nach Rom. Aber wir müssen jetzt erstmal die Corona-Krise überwinden. Stimmt. Ptal jsem se na závěr našeho rozhovoru s Paulem Schockemöhlem, jak vidí ty velké zásadní změny za poslední 10-15 let, kterými světová parkourová scéna prošla a on říká, že dnes je ten sport mnohem globálnější než v dobách jeho aktivní třeba jezdecké kariéry a všechno se změnilo od základu, ale teď je třeba říci, že je nutné překonat koronakrizi a potom samozřejmě uvidíme. Herr Schockemöhle, vielen Dank, dass Sie sich die Zeit für uns gelassen haben und ich drücke Ihnen die Daumen. Danke. Ja, ich möchte schon noch sagen, dass wir hier ein ganz tolles Turnier haben. Wir sind sehr freundschaftlich aufgenommen worden und möchte sagen, dass es ganz, ganz toll ist, auch von allen Beteiligten hier, ob es die Leute sind, die hier jetzt in vorderster Front arbeiten, aber auch alle anderen Mitarbeiter und die im Hinterrum Sponsoren sind und diese Anlage und alles dieses Turnier ermöglicht haben. Kann ich nochmal, glaube ich, auch im Namen aller Nationen vielen Dank sagen. A Paul Schockemöhle na závěr našeho rozhovoru děkuje nejen svým jménem, ale asi i jménem ostatních šéfů ekip za skvěle zorganizované závody, za výbornou atmosféru. Říká, že od lidí v té první linii, se kterými přichází do styku, až po ta nejvyšší patra, je to tady velmi srdečné, přátelské a to samozřejmě ve spojení s tou kvalitou, kterou Prague Cup má, zejména v té dnešní koronadobě, hodně znamená. Myslím si, že tato slova hodně znamenají i pro nás a že ačkoliv Grand Prix nás čeká teprve odpoledne, tak my dnes už tady máme za sebou první vrchol dne rozhovor s Paulem Schockemöhlem. Děkujeme. Taky.